Já si musím to tady si zvávají, ty vole. Ty vidláku. Tak, hele, tak. Ahoj, zde je vidlák, nebo možná dva vidláci. Vítáme vás na internetu a na YouTube a Zdeněk si pořídil novou hračku, a to sice vrtačku značky Parkside. A někteří lidé tuto značku zbožňují. To se možná přehnal, že jo? Ne. Někteří na ní nadávají, ale když se podíváte na porovnávač zboží Heuréka, tak zjistíte, že nářadí Parkside tam zaujímá docela vrchní místa a kolikrát ta jeho oblíbenost je vyšší než oblíbenost jiných značek, Makita, nebo Metabo, nebo Bosch. Prostě Parkside se umisťuje nahoře a proto ho musíme brát vážně. A testovat. A testovat. A ještě bych řekl teda takovou jednu zajímavost, že vždycky se proslýchá, nebo tak vždycky do těch komentářů někdo napíše, že Parkside je vlastně převlečený a teďko tam píšou Makita, Metabo, Bosch, nebo co to je. Tak prosím vás, promiňte, že na vás teď prskám. Tak prosím vás, jestli tomu fakt někdo rozumí a víte, jak to je, kdo to vyrábí, tak to tam do toho komentáře napište, protože mě by to zajímalo, co je to vlastně zač. A já teda na to nářadí ani nenadávám, ani ho nezbožňuju, já ho jednoduše používám. Tak, ale hlavní slovo teďko bude mít Zdeněk, takže Zdeňku, proč jsi si koupil zrovna tuhle tu vrtačku? Tak, když už nějakou máš teda, jasně. Co jsem tady viděl. Tuhle tu vrtačku vlastně bych ani nepotřeboval, protože mám už starší multifunkční vrtačku. A co je to za značku tohle? To je taky Parkside. Koupil jsem to v kufříku s 2-amperovou baterkou, ale co se mi na tom líbilo, že k tomu je, můžeš to vyměnit, ano, další ano. Nástroje. Ano. Líbila se mi tam ta pilka. Ano. Prostě seberu to, jdu na zahradu, ano. Přefiknu tam strom nebo nějakou větvičku a je to prostě rychlý, ano. A šikovný nástroj. Ano. Za tu cenu jsem s tím spokojený. A jako amatér prostě stačí mi to. Jo. Ale mám garáž, ve které není elektřina. A zkoušel jsem s tím vrtat beton. No. Jako čekal jsem, že to nepůjde, ale fakt to nešlo. Jo. Takže jsem přemýšlel, jestli si koupím nějaký benzínový. Ale a mohli bychom si to ukázat, jak to nešlo? Jestli bychom tam dali vrták a zkusili jo, to? Jo, tak můžeme to otestovat. Dobrý, tak jo. No a v té garáži jsem potřeboval vrtat a tak jsem říkal, co s tím, elektrika daleko, takže jsem buď přemýšlel, jestli pořídím nějaký převodník z 12V na 220. Ano, ano. Nebo nějaký benzínový agregát. Ano. A pak jsem si říkal, víš co? Kup si tuhletu Parkside 4-amperovou příklepovou vrtačku. Ano. Je to ta performance řada. Tak jsem to prostě zkusil. Stálo mě to necelé 3000. Mm. Byla v tom 4-amperová baterka. Ano. Takový držák, ten tady nemám. Ano. A ta rychlá nabíječka s ventilátorkem. Mm. No, takže si to můžeme vyzkoušet a něco si pak o ní jasně. Říct. Jasně. Mně teď napadá jedna věc ještě, že ta váha, ne, tady v jednom videu Štěpán říkal, že tyhle ty vrtačky, co mají uhlíkový motor, takže se tak jako plynule rozebíhají, kdežto ty, co mají bezuhlíkový, takže tak nějak cukaně, nebo že prostě ten záběr je takovej z nuly na 100 rychle, jo? Tak to schválně zkusme jenom tak pro legraci. Mně to přijde takže stejný. Já si tady dám... Já si tady zkusím, jako, jak se to... Jaká se mi tam podaří dát rychlost. Hmm. A teď tuhle. To bude podobný. A tohle... Ne, to je rychlejší. To je rychlejší, tak já tam dám pomalej, dám tam tenhle směr. Jo. A jestli se mi podaří zatím nic. Tohle asi můžu. Jo. Kdyby tam byl nějaký rozdíl, se říct nedá. Ne, ono, takhle. Jedna věc je akušroubovák a akuvrtačka. U těch šroubováků je to citlivější. Jo. Dobrý, takže co jsme říkali? No, co bych ještě mohl říct?
Takže má to, chtěl jsem jenom říct, že to má teda bezkartáčový motor, tím se to chlubí a píšou tam, že by to mělo vytržet ten motor 10x víc, protože nemá uhlíky a nemá se tam co opotřebit. Má to úžasný kovový sklíčidlo. Ano. Do vrtáku do průměru 13 mm, což jo. Je super. Parkside tam i nabízí a prodává přímo ty vrtáky, ty tlustý vrtáky, které do toho jdou. Jo. Do týdaty už nejdu dát. Jo, tady asi desítka nějaká. Má to 1,6 kg. A je to teda s tou baterkou fakt těžký. Mm. Jako jde to ještě používat, ale jako je to... Velice to mě budí dobrou důvěru, jako mám z toho dobrý pocit. Jo, je to těžký. A radost toho máš? Taky. Taky, tak to je hlavní, aby člověk měl radost toho, co si koupí. Přesně. Takže my uděláme teďko to, že zkusíme tuhle tu vrtačku, která nemá příklep, zkusíme s tím vyvrtat, jestli tam půjde dát desítka vrták, tak půjde. Zkusíme provrtat beton, potom to zkusíme... Půjde to tam? Jo. Potom to zkusíme s touhle druhou, která teda už má příklep. A aby jsme měli porovnání, tak to zkusíme s takovouhle klasickou 420 W vrtačkou Bosch. Jo. A uvidíme, co uvidíme. Vidláku, ještě si můžu říct. No. Tahle má, když se kouknu v papíru, 30 Nm krouťák. Ano. A tahle má 80. Ano. Takže to je vlastně víc než dvojnásobný rozdíl. Jo. Tak jo, tak uvidíme. Tak víš co, budeš vrtat ty a můžeš nám ukázat, jak to touhletou jde nebo nejde. Nebudu předjímat, ale nejde. Jo, dobrý. Takže. Člověče, no, jako trošku to jde. Ještě můžu zkusit teda, já vím, že bych neměl, zkusit schválně větší rychlost. Ano. Nebudu tolik tlačit. Jo. A za chvíli se rozsvítí do červena. Já tu garáž mám z betonového prefabrikátu. Ano. Který má ten beton mnohem tvrdší než tohleto. Ještě jo. No mnohem, tohleto je, dá se říct, jakoby nemoc tvrdý beton. Dobrý, tak jo. Takže to byla tadle, má to nějaký číselný označení tohleto? Jo, má. Kdybychom to Jak to bylo? To seriózně zmínili. Tak je to PKGA 20, B1 verze. Jo, dobrý. Tak, teďko zkusíme s příklepem. Tak, tady si navolím ten příklep. Ano. Rychlost nechám jedna. Dobře. No, už jsem centimetr. Mám to dojet. A jo, dobrý. Dobrý, hele. Tak jsem kolik? 2,5 cm, tak v tom. Tak rozdíl tam je vidět. Mám zkusit tu vyšší rychlost? No jak chceš, hele, jestli ti to přijde rozumný, no, ale jestli si myslíš, že to pomůže, klidně zkus, zkusím vyšší rychlost, byť by to asi by nemělo, ale zkusím, co to udělá. Jo. Jo, to bude. No, už jsem skrz. Jo, dobrý. Tak vidíš. Zhruba, tak hrubá, no, hrubá síla. Ale téměř to hrubá síla a rychlost zvítězila. No, to už jsem. Jasně. Tak jo. A já teď vytáhnu svůj kanón, takže klasická příklepová vrtačka. Máš tam nějaký trubky? Ne, nemám, dobrý. Dobrý, tak jo. Tak já jsem skrz. No. Já jsem skrz a myslím si, že se nám tady
vyvíjí docela zajímavá scénka. Zdenku, nesundal bys mi to? Můžeš tam dát rychlost číslo 2? No, dobrý. Tak jo. Tak jo, tak jste to viděli. Jinak asi tušíte, že tady ta vrtačka má mechanický příklep. Tady ta má nějaký sofistikovanější pneumatický nebo nějaký jiný příklep. Jo, takže nedivím se tomu, že můžu říct, že vyhrála. No jasně, že vyhrála. Vyhrála, takže takhle. No, ale je vidět, že asi tady tím se dá nějak, taky něco vyvrtat. Takže co mě zajímalo, bylo to, jestli vůbec touhletou vrtačkou se dá do toho betonu něco vyvrtat. A viděli jsme teda, že to vrtá. Tak, co k tomu ještě říct? Já jsem s ní spokojený. Jasně. Zachránila mě, můžu dělat poličky v garáži. Díně, v garáži, no. Jasně. Takže doporučuju. Jasně. Je trochu těžší, ano. Ale fakt vydrží. Ano. Ta baterie je taky silná, je to dobrý. A já teda, že jsem vidlák, já bych si teda spíš pořídil ten agregát, anebo ten měnič a prostě používal bych tyhle ty nástroje klasický se prodlužovačkou, silný, ale každej jsme jiný, každej si to dělá po svým. Každej si vybral jinou holku, prostě pro všechny je tady dosti radosti na světě. Jo, a to je dobře. Jasně, povídej. Jenom jsem chtěl říct, že ten měnič, ano, aby měl tolik výkonu, ano, na tu příklepovou vrtačku drátovou, ano, by stál tak 2,5 až 3 tisíce. Jo. Takže tohle stál necelý 3, takže... Jasně. Dobrý. A prosím tě, nějak si testoval, kolik ten akumulátor vydrží, nebo jestli třeba se ti stalo, že ti to došlo, nebo... Ne, ještě ne. Nic, vůbec. V pohodě, jako nic si neřešil. Je to nový, takže jsem to vůbec neřešil. Jo. A tam ty se tam dají ty slabší taky dávat. Taky, ale... Je to kompatibilní. Je to kompatibilní vzájemně, ano, ale ano. Spíš tuhletu 4-amperovou můžu rád a s výhodou použiju na tu slabší, ale v obráceně bych to nedoporučoval. Bych asi ničil tu slabší baterii. Jo. Ta 4 je tam k tomu akorát a je to i dobře vybalancovaný. Jo. Si to skutečně zkus, jestli chceš. Jasně. Ty můžeš zkusit tu mojí, hele. Tyjo, lehučka. Dobrá, veď, ale tady je napsáno Bosch Hammer, jako kladivo Boschovo. Já jsem myslel, že jsem vidlák sebou přinese klasickou vrtačku s příklepem. A bude do ní bouchat kladivem, viď? A bude tam mít nějaký skřítky, ale on si vzal tohleto dělo, protože si myslím, že... Nebo zatím, co jsem se setkal s vrtačkama, no, tak která měla tenhle ten mechanismus, víš, jak se to jmenuje? SDS Plus. SDS. Tak to vždycky fantasticky vrtalo do betonu. Jo. Poprosím. Ono to má jiný princip totiž, no, víš, ono to je prostě... Takový trošku jinak udělaný. Jo, jo. Jo. Tak jo, tak to bylo takový krátký improvizovaný video. Teďko jsem u Zdenka na návštěvě a když se tady chlubil tou svojí novou vrtačkou, tak jsem říkal, tak víš co, já přivezu i tu svojí a potom porovnáme, jak to vrtá. Že gratuluju víře. Gratuluju ti teda k vrtačce. Hezkému druhému místu. Gratuluju ti k vrtačce a jak jsme řekli, ať si každý kupuje, co chce a hlavní, abyste s tím udělali, co potřebujete a abyste s tím byli šťastní. Jo, a to já jsem. Jo, tak jo, tak mějte se hezky, užívejte si života, vrtání zdar a ahoj. Ahoj. Tak jo. A mě už je zima. A ještě jsme chtěli říct, že jsi pán hradu taky. A pokud Zdeňka alias Pletrona ještě neznáte, tak teď už ho trochu znáte. Je to mladý kutil a vynálezce, je to používatel nebo uživatel nářadí značky Parkside a také je to autor hry Pán hradu, kterou si můžete najít na internetu. A mezi vrtáním můžete relaxovat, hrát hru a my vám tam dáme odkaz. Jo, děkuju. Tak. Děkuju. Jo, já vždycky, když s někým natáčím, tak potom ho trochu vychválím a řeknu, co dělá, aby se mu dobře dařilo a třeba on se takhle jako zviditelní a pomůže mu to. Jo. Takže to je taková moje strategie. Jako. Děkuju. Jo. Bydláku, děkuju. Tak a doufám, že zase si pořídíš nějakou další značku. Sračku, ne, sračku, ne. Další značku, hračku. Pardon, to se mi ještě nestalo. Doufám, že si teda pořídíš další hračku a zase nám něco ukážeš. Tak, mějte se hezky, užívejte si života, vrtání zdar a ahoj.